Gyerünk, Kitty! Anya, pojď! Pojď, Ani, pojď! Pojď! Az keményen! Jdeme! Háťu, Ani, dávaj ono, klid! Pojď, nestoj tam! Do něj pojď, pojď, háď, jdeme! Jdeme, Ania, pojď! Nebehaj za ňou, kopiu! Do něj, nepred ňu! Pojď! To je ono! Vláď, a ještě! Jdeme! Gyerünk, Kitty! Pojď ještě, Ani, pojď! To je ono, pojď, jdeme! Ez az, ne hagyd ott! Roh, Ani, vybehni na ňu! Pozor na to!